Pogáčova rychlovka. Rychlovka na frekvenci 1. Na mistrovství světa v Kataru, tam si nedáš pivo na baru, vepřový nenajdeš v salámu, ale můžeš dát svý starý přes slamu. Na mistrovství světa v Kataru šejkové mají hodně dolarů a vůbec poprvé tak lidé v hledišti mají větší vejplaty než hráči na hřišti. Tam, kde vlastní pole ropy každý má, kde fotbal nikoho moc nezajímá, nezajímá, kde klima v zimě připomíná Saharu. Vítejte na mistrovství světa v Kataru, na tomhletom skvělém turnaji. Kapitáni duhové pásky sundají, mrtví dělníci a spousta bizáru se děje na mistrovství světa v Kataru. Ten, kdo má morální zásady, nikdy by nemohl hrát tady, proto respekt české reprezentaci, že schválně vypadla už v kvalifikaci. Jo, tam, kde vlastní pole ropy každý má, kde fotbal nikoho moc nezajímá, nezajímá, stejně tak, jak dodržování lidských práv. Vítám tě v Kataru a dobře se tu bav.